Ten na pravidelné po zápase ve tiskové konferenci vždy má nejdřív slovo trenér Hospody a poprosím pana Pateru jeho krátkou reakci k zápasu. No tak my jsme vstoupili do zápasu v těch prvních 3 minuty, když jsme byli pořád na puku a ten start byl dobrý. Jenom ten krátký start byl dobrý, pak jsme dostali nešťastný gól, co se stává a bohužel jsme úplně vypadli z role. To se nám stávat nemůže a pak nějakých 10-12 minut byli Budějovice lepší a tam nás samozřejmě gólman podržel. Ohromná klika, samozřejmě z toho tlaku jsme ujeli, dali jsme na 1-1 a pak jakoby se kluci semkli a hráli de facto, jak se má hrát playoff. My jsme upozorili na to, že to už bude playoff zápas. Padali ostřel, bylo tam všechno, bylo tam skoro i disciplína až na jednoho hráče, bohužel. Ale samozřejmě je obrovský štěstí, ale jinak se asi Budějovice vyhrávat nedá, než s tím štěstím odpořením dobrým golmanem a jsme maximálně spokojeni. Díky. Bože Ropa, jeho hodnocení? Tak jsme oba dva ty goly, jak jako od nás, tak od soupeře první třetině, byli šťastní. Samozřejmě, když jsme ten stav udrželi 1-0 po první třetině, kterou jsme měli slušnou, tak my jsme byli v tom vedení, který jsme chtěli být, a v tu druhou třetinu tam jsme prostě to nesehráli dobře. Tam jsme jakoby polevili, Kladno zaslouženě se dostalo do vedení a zbývající části toho zápasu jsme se nedostali do tempa, když jsme to stáli na tři lajny, tak to vypadalo, že bychom mohli jako snížit, což jsme i chtěli, ale bohužel dneska nějakým způsobem nám nejeli nohy a ten výkon byl vyšuměl, pak dostracená a takhle jsme si ten zápas jako úplně nepředstavovali. Díky, prostor pro vaše dotazy. Já bych se to abývat ČTK, pana Patery. Vy jste včera avizovali, že Jaromír Jágr přijde, jestli už se dá dneska nějak říct, jaký je výhled do dalších dnů nebo další zápas, nebo je to příliš brzo na to kolem toho stavu? Není to brzo ani pozdě, o RDV vůbec mluvit nebudu. Prosím? Že to není brzo ani pozdě, o RDV vůbec mluvit nebudu, ať je to dneska nebo zítra. Jo, tak samozřejmě každý si tají svoje hráče, takže my děláme to samý a prostě tak nebeme. Jo, pojď. Díky. Ještě nějaký dotaz? Není tam tak.